Zdravím všechny milovníky chladných zbraní. Vítejte u dnešní recenze, kde si vyzkoušíme čínskou wushu šavli Aristocratic Dao z e-shopu chladnezbraně.eu. Jedinečná příležitost, jak trénovat s mečem, dovezeným přímo od výrobce, který se výrobou čínských bojových zbraní zabývá po staletí. Tato šavle Dao je specifická pro své královské zpracování. Nerezová ocel, zlatavé zdobení a čepel zrcadlově vyleštěna. Nejen designově dokonalá, ale také maximálně funkční tréninková zbraň. To je Aristocratic Dao. Šavle je dodávána s dřevěnou pochvou, kovovými prvky a bohatým kaligrafickým zdobením. Pod názvem Dao naleznete na e-shopu spoustu podobných zbraní. Mějte prosím na paměti, že zbraň je určená pro nácvik technik do vzduchu a tudíž není určená pro kontaktní boj nebo sekání. Fanoušci chladných zbraní jistě také ocení speciální gravírování na čepeli. Já se s vámi pro dnešek loučím a zase někdy u chladných zbraní. Ahoj!